Vítej u mě na mém kanálu, teda na kanálu Cheddar. Cheddar mě naučila spoustu věcí, které by vám jen tak asi někdo neřekl. Takže pokud máte rádi křečky nebo si ho chcete pořídit, nebo už ho máte doma, tohle video je přímo pro vás. Rozhodla jsem se to udělat do takových jako boutů, jo. Takže první bod tady mám vyhazování pilin z ubikace. No, to jsem si jako nejdřív říkala, že jako, protože mám takovou jako patrovou ubikaci, jo. Mám takový spodek, má takový vyšší hrany a tam má nasypaný piliny. Pak tam má jako schůdky nahoru a takovou desku. Možná to tady pak potom později ve videu uvidíte. A myslela jsem si, že mi prostě nebude vyhazovat piliny pryč z té ubikace, že to nějak jako nedokáže, jo. Ale on si to tam nějak vytáhne prostě, jak furt chodí nahoru dolů, on se to tam nějak odnosí prostě, tak to nějak prostě začal vyhazovat ven, prostě nevím, jestli ho to něco tam nudí nebo něco, ale vyhazuje mi to ven. Tak jsem mu tam dal menší vrstvu, stejně vyhodí to ven, nebo si nahrne na hromadu všechny ty piliny a vyhazuje je potom ven. Tak pořídit jako, oni existují takový klece, který mají jako dole sklo a nad tím je ta klec, ale nevím, já jsem si pořídila tady tohleto, protože myslím si, že to je sféra klec nebo něco takového, když tak vám to pak připnu do popisku videa a asi bych vám řekla, jako, že takhle znova, jako když už ta klec mám, že už bych si ji jako asi nepořídila, nebo jako nevím, ale jako už bych si ji asi nepořídila, když bych jako věděla to, co vím teďka, no. Jako teďka bych si spíš jako nechala vyrobit od truhláře nějakou klec, prostě jako desku dolů, jako 4 desky, vepředu sklo a nahoře nějaký takový víčko. To by vám jako nějak nevyhrabal ven z toho ty piliny nebo něco, ale aspoň mu tam větrá, jde mu tam čerstvý vzduch, všecko. No. U těch vyhazování pilin z ubikace bych vám taky chtěla říct, že Cheddar se naučila kousat ty mříže, takže v noci, když nemá co dělat, jako možná to má jako, já nevím z čeho to má, ale už to moc nedělá. Z začátku, když jsem si ji přivezla, protože jsem ji hnedka dala do tady té klece, nepořídila jsem si ji až potom, hnedka jsem ji do toho dala, kousala ty mříže, ale už to nějak přestala dělat, takže já si myslím, že to měla jakože v novém prostředí, protože u paní chovatelky byly v akvárku pro rybičky daný. Myslím si, že aby neprolezly mřížema, když byly tak malý, prostě když je křeček malej, tak má tak centimetr, maximálně 2, což by podle mě prolezly těma mřížema, takže tak. No, takže další bod bych vám dala, že je aktivní hlavně v noci, protože kříci jsou jako noční zvířata, což mě jako hodně jako mě, ne, že mě to jako úplně překvapilo, jako věděla jsem, že to bude noční zvíře, ale ne, že to bude zase tak noční zvíře. Já jsem myslela, že už třeba ve 4 nebo v 5, jako že už bude normálně všude chodit, že už to bude jako noc pro něj, ale on je to takový jako, že se zbudí třeba v 9, kolikrát třeba až o půlnoci a běhá mi tam do 7 do rána, takže celou dobu, co já vlastně spím, mi tam běhá. A jako zbudí se, no jako jde spát, až když jsem doma, tak celou dobu spí, takže je aktivní hlavně večer, no. Co s tím se pojí, že jestli vás jako bude rušit při spánku, jestli máte fakt jako takový to, jak se jmenuje, tenký spánek nebo něco takového, že opravdu třeba když máte pro něj kolečko a to jako ono to nějak jako občas vrže nebo bouchá do stěny, nebo jak o to ťapká, nebo noruje si tam tunely v té kleci, v pilinách, pije, protože i to, když máte takovou tu napáječku s takovou tu trubkou a on z ní pije, tak ono to vytváří takový cvakavý zvuk, takový jako jak ta kulička jezdí dozadu a dopředu a mu to dává pití. Jako dá se to vyřešit miskou na vodu, prostě, že budete mít jako čistou misku. No, ale myslím si, že to bude takový neúplně dobrý, že do toho hnedka nahází krmení, piliny a takovýhle věci, to by muselo být nějaký zajištění, ale úplně se mi s tím nechce vyrábět, no. Jako mě to nevadí, že je aktivní hlavně v noci, mě to nevadí, já jsem taková jako, že jdu spát třeba až v 1 ráno, i když v 6, v 7 stávám, takže tak. Jako další bod jsem si jako napsala, jako, že je strašně moc kontaktní, to mě jako až překvapilo, já myslela, jako, že tam prostě bude a prostě bude se tam na mě třeba koukat,
prostě bude žrát, když tam nebudu a všecko tady tohleto, ale já třeba otevřu tu klec a on se hnedka snaží utíct a furt se za mnou drží, já to mám dovolený, aby mi běhal po celém baráku, jo, má zabezpečené, aby nelezl na schody a ze schodu, ale prostě za mnou všude chodí. Já jsem myslela, jako, že ho někde pustím a mi hnedka mi někam zaleze. To je jako takový, já prostě jdu a on mi hnedka leze za patama, musím dát bacha, abych na něj nezašlápla, takže jakože je tak jako kontaktní, hnedka leze po ruce. Jako někdo má zase problém, že vůbec nemá kontaktního křečka, že mu nechce líst na ruku, že se furt skovává a něco. Já jsem s tím třeba vůbec problém neměla, že by se mi nějak skovával, nechtěl za mnou chodit a bál se mě. Jako poslední bod tady mám daný, jakože je hrozný utěkář. Já jsem ho měla v tom akvárku danýho, protože byl v té karanténě. No a já jsem mu tam dala kolečko, až potom, až byl jako takový lepší, že už to měl skoro dobrý, tak jsem mu tam dala kolečko. Aby se prostě mohl zaběhat a tady tohleto, protože křečci za den jsou schopní naběhat až 10 kilometrů. No, vylezl mi potom kolečko, mi vylezl nahoru, spustil se tam po mých věcech, které mám na kraji, po peřině a utekl k mojí sestře do pokoje. Moje sestra má taky křečka, bohouška, ten je trošku starší než Cheddar, takže utekl k ní. Cheddar, bohoušek už taky jednou utekl. Moje sestra to hnedka poznala, protože byla jako hnedka vedle té klece, kde ho předtím měla. Ona už má teďka jinou, jo. Takže když tam utekl Cheddar, tak si ho nevšimla, protože jsme všichni byli dole, i moje mamka, i můj táta. Jsme všichni byli dole, tak musíte nějak zabezpečit to víčko, nějak, aby prostě neměl šanci utíct. Jestli nechcete, aby utekl. No, a musíte to udělat, jako nemůžete na to prostě položit jako celou desku, protože to by si tam za chvilku vydechal ten vzduch, když budete celý den ve škole a v noci večer ho neotevřete. Takže musíte mu do toho udělat nějaké jako dírky, nebo něco takového, no. Určitě něco najdete, nebo něco vyrobíte. A tohle bude pro moje video 8 věcí, které jsem zjistila až po tom, co jsem si pořídila křečka, asi všecko. Podívejte se do popisku kanálu, dala jsem vám tam různý ty odkazy na ty věci, jak jsem zmiňovala ve videu. A ráda vás uvidím u dalšího videa, který si myslím, že ví tak za